to a spojte ty spoje aspoň lepidlem. Teda pěnou. Jo. Десь як воно густе, хлопці, чуть-чуть води, щоб придав, щоб не сідає. Ось сюди. Właśnie wrócę. Na 3 minutki. Dam jedną ciarku, wystarczy nam trochę. Te prázdny. A potřebujeme fakt pár není, tak je prázdný. Takže tu Kubovi. To. Чому ж ти дура не відсунула? Візьми хитрі підбийте за каплю. Подожди, зараз я поставлю. От це бачите. На уровня капає. Підбивай. Эту сторону. Таке щось. Так немає вже. Помалу, дай молотка. Потрога. Де таке? Дай на керівничку ще що-небудь.
Scegliete proprio il Dai, prendi il pennino. Що за пістолет такий? Ci dà più, tagliamo. Так, як ми зараз сюди? Але чогось іде по ньому. A? No, ale třeba, do prawej ruky założę ten strzał, bo może być chujowo, tak jest, ale... Rozmieniasz, po to nie Boss! Po jakiej czary daje? O tak. Lecimy na czarę, to będzie. Jak to daje pomysł, bo ja... Co ci na dziurę tu Ocać, jo, a? Nie, kusek nie mogę. Jo, tak, a wy z tego chcecie, ale tak. Jo, takže tady nějaký kousek. Jo, nějaký centimetr. Dívej, ulož si tuto cihlu. Ulož si tuto cihlu. Uhluj to. Jo, a tady se dá pak udělat. Jo, ale tak, aby když dáš tam tu cihlu a budeš mít tuto cihlu, tak abys měl takhle 220. A tam už nic, tam jede takhle, jak máš teď to, jo, tak jedeš nahoru. Tady bude takový otvor. Jo, toto musím, toto posuneš a právě. To se dupě takhle toto, hlavně aby to bylo tak. Jo, takhle když to poletí, já to je... Ale ono tak trošku. No, ona je taková. Jakoby ten základ asi byl založený. Je to možné, ano. No, je nějakých 20 takhle jde sem. Ještě trošku zapokotněli. Ano? Co chceš dostat lidi? Potřebuju lepidlo a aspoň ještě 20 těch 20. Potřebuji. Takže si toto vychází na 50 kusů. Mám jich tady 20. No tady dělám 10 kg. Musím počkat, no všechno jedno, všechno sama, si to jsme řešili s nebo neřešili? Já jsem ji volal. Martin, ano. Jo, a říkala, že to bylo nějakých 40 zapuštěné, říkám, no bude to tam nějakých 50. Ona říkala, že dobře. Já tam mluvila, tady zrovna mluvila. A to ten, opravdu na Ukrajině. No tak já ti ho koupí znovu, vole. Ty kup nám obyčejný, jako bez dřeva. Po 10 korun nebo kolik se rovná stojí. A dajte každému, a jak bude už stočná, tak to vrátili si pasu a dává nový. No mu to taky dělal, že? A si dá nám říká nějaký muchaři. A
Taky vám Já nemám co dát. Zatám. To bylo nějaký prostě do týdne. To bylo nějaký kilo tam máte, ne? Ne, prostě. Na ty dny nejde, než bude jít nebo nejde. O. Krasota? Krása nádhera. O, bачив. Bачив. А що він казав, Андрія? Михайло. Михайло? На холєра Михайло. Хай би став купити етого. Девольт на батарейці, Михайло. Щоб мені хтось на рекламу дав якесь девольтівське міхадличко чи що-небудь таке. О. Або перфораторка. О, де? Була б красота. От зараз. Kolik budete chtít zítra tlutého unimaltu? Já nevím. Tam je pět. Máme tam dva. A to speciálně jakoby na zalévání. To dovezou rybáry kopci. OK. Ty z toho na pěnu máš? Nemám, vrátil ti. Tady je dva. Jo, já mám jednu v autě. A tady jsou. No, však tady je jedna. A druhý tam vzadu, ještě tak máš tři. Ale nemá, není ten. Ten je taky myslím. Dobře, takže toto. A tady máme, daj moje to, tady je to máte. Máme ještě ten. Ne, však vám stačí jedna. Jedno staje. Dobře, takže já ti zítra vezmu pěnu ještě. Protože já vezmu styrodur. Musím ti dovést i vysavač. A jako třeba, to si pak řekneme, ty díry, co se budou, tak se budou muset pořádně vyčistit ještě. Aha. Nalepí se vyvrtají se díry, vyčistí se. Musíme. Aha. A zvrchu, jakoby žitky. Tu dám jednu půlku? Ne, dej tam celou, odsuň to. Mhm. Dej to tak, jak to má být. Tak? Ne, normálně tak. Tak.
A tam. Jo, a tam vpichni nějaký kousek. A další cihlu to zase musíš převázat naopak. Jo. Jo, když budeš převazovat tady touto cihlou, tak vždycky jenom do půlky. Jo, že tu to dáš takhle do půlky, tu to dáš taky jenom do půlky. Jo. A nebo vem si pilku, takhle to řízni, tady udělej jak kdyby Jo. kus, jo, nebo tady si dej tak jinak, tady si dej půlku, jo, a uvidíš, co ti zbyde sem a tady toto. Jo. Jo, ať se to celé prováže, ať to Okej. vypadá. Jo? Jo. No tak ty laser máte teda na nabíječce, jo, když tak, 103 od tohoto, vrch tam těch dveří, vrch tady těchto dveří, dál neřešíte, já si pořeším už zítra. Jo. Jo, a my se teda zítra ráno vidíme v tom. Hlukové. Ano. Dobře, kluci, už ať zítra se vidíme. Ahoj. Adíku, ahoj. Metra, hoď naraz. Aďo. Jak budete končit, vypojte všechno z elektriky No tak to je. a ten vstupní beton, čmákněte na to kýbl s vodou. Díky kluci, ahoj. Ahoj. A jakúž tú chvíľku, chytrý. Chytrý, tuto, že bude teba, dvere budú A, čo, tam,